Ahoj, vítám vás zpátky u Triasek a konečně vyšla mapa Tornado na PC. Byla pouze na Xbox, ne, to je jiná, je to ta stejná. Byla pouze na Xbox, ale už je předělána do PCčka, co tak koukám. A úplně super, ale já tam nedoskočil. Znova. No nic, ale chci vám říct, že trička jsou dostupné, už jsem to říkal minule, ale uvidíte to na konci videa. Budu to tím zdávat na konec videa, místo jenom na pár... Hej, já to nemůžu přeskočit, já si změním motorku, protože s touhle to asi nepůjde. Tak jsem tři nové mapky, tak máme co hrát. S touto to dám. Já jsem s touhle hrál vlastně, takže si dám škorpíka. Jaj, fail na začátku, fail na... Počkej, je to fakt ona, nebo ne? Zkusím. Jo, je to ona. Tuhle to nedám. Yes, takže si dám škorpíka. To je úplně best motorka. Pak jdu natáčet Battlefieldy, takže máte se na co těšit. Dneska natočím dost her. Dneska jsem byl v kině na Rychle zbysile. Film docela dobrý. Takový ten obyčejný, mě to nějak moc nechytlo, zrovna Rychle zbysile, mě to nebaví od začátku, takže jako ne, nebaví, ale jako neviděl jsem ty předchozí díly, protože mě to nějak nebavilo, nějak mě to neoslovilo. Tak s touhle motorkou to nejspíš dám. No to je jiná hoši, to je jiná hoši, tuto. To je jiná. A jdem. Aj sra, tak to jsem nedal. Trošku neumím skákat na motorce, zjišťuju. Teď. Yes. Tak jsme dál. Tak je to trošku jiné než ta Xboxová verze, musím říct. Tu Xboxovou jsem viděl, ale nemůžu tohle přeskočit prostě. Vlastně vy jste vcuclí do toho. Hej, cože, jak to mám dát? To nejde. Já tam nedoskočím vždycky. Co mi jsem dneska. Yes. Já. Jo, jsem tam. To je luxusní mapa. A jak to, že si to dávám tak failově? Že by to někdo vysvětlil. A, na policejní auto. To bude problém se mnou. Yes, yes, ne. Ne. Teď to tam bude. Já jsem hrozná lamka. Jo. Super. To je úplně luxusní mapa. No jasně. Mě odstrčil taxík. Jdem po stromě. Fail. What, jak to mám dát? Hej. Ne, já už jsem tam byl, já jsem to omylem do disconnectu. Fak. Hej, toto, ale... Jak to mám sakra vyskočit? Ale... Ne. Jo! Tak jsem si nemyslel, že ta mapa je takhle těžká. Ty to už to hraju dvě minuty, tu mapu. Jo! Jsem váš první source na YouTube ze hry Trials Evolution v Čechách. Jo! Z Čechách. V Čechách, ne z Čech. Oh! To si děláš prdel. Ne, znova. Jak tam brzdí? Proč teď nevyskočí? Já musím rovnou přistát na zadní. Oj! Yes. Yes. Yes, jo, jsme v checkpointu, super. No tak, pecka další. Já nevidím přes ten plot. Ale úplně moc nevidím přes ně. Hej. Jo. Už jsem tam byl. Zase. Já tam nevyskočím. Ne? Já to jebu, já jdu spodem. To nejde. No, vidíš to. Jebu na to, fuck the police. To nejde.
Já jsem myslel, že se dostanu takhle do cíle. Teď to nejde vyskočit. To prostě není možný, to tam nejde. No, ne. No, to není možný prostě. Tam se nedá skočit. Už do mě chytal nervy. Ne? Ne, to nejde. Ty vole, to nume vypnu. Já už úplně nervím. Jo! Jo! To si ze mě děláš, prděl. Já jsem tam nějak teďkon skočil. Musím hned ze startu. Ty vole. Ty vole. To není možné. Jasně. Yes! Nope. To si jde. Čiky. Jo, ne. Ale no tak. To není možné už. To je kravina, to nejde prostě. Takové srance, to není možné. Ty kráv. Ty kráv. Ty to nejde. Ne, teď jsem tam skočil. Ale ne, ono to nejde. Vole. To nejde.